Tak, nazdárek lidičky, čau Jamy, vítám tě tady. Jak konečně nějaká normální hra? Jdeme hrát Walking Dead, jak jsme slibovali. Sice jsem tady o 12 minut déle. Doufám, že Lukas to má zapnutý ve vaně, jak sliboval, že si neutopil telefon. Ale říkal jsem, že od 7 dáváme Walking Dead Final Season, protože mě to strašně moc zajímá, jak to bude pokračovat, nebo respektive možná i končit. A mimochodem, my jsme teď měli hrát za Klementinku, takže já se na to docela i těším, protože mě překvapilo, že v tom New Frontier jsme za Klementinku nehráli. On se utopil s telefonem, to nevím, hele hochu. Já si zkusím ještě jenom přesunout ten chat. Sakra, mi se tu motá do klávesnice, vole, protože tam připojen na kabelu, tak. Abych koukal jakoby směrem k vám, no. Ještě zkontrolujeme webkameru. Ale asi dobrý, no. Mám zase rudé tváře. Když mi naserete, tak si vezmu brýle. Trochu lagy. Jak lagy? Tak vypni Xbox. Lagy by bejt neměly. Musíš máčknout F5? Možná máš problém, ty? Tak. Je na čase asi teda vyrazit. Přemýšlím, jestli vypneme hudbu nebo ne. Češtinu tam máme, takže paráda. To je to, co potřebujeme, to je to hlavní. A nebo ještě počkáme na někoho. Na čí složenou hru? No ano, z předchozích částí. Hledat uložená data. Hledej. Já je připojit ne. Počkej, save jedno, já jsem to nehrál nikdy. Můžete být vyzván k potvrzení určitých voleb, jež jste již učinili. OK, beru v potaz, jako nastavení jasu třeba. Logo sotva viditelný, já ho furt nevidím. Tady je sotva viditelný. Tak, odklikáme si teda určitá rozhodnutí, které jsme měli, doufám, že to budu pamatovat, které jsme měli nebo které jsme učinili v předchozích částech, v předchozím díle. Když já jsem napřed hrál New Frontier, pak jsem hrál Mission, takže se musíme vrátit ještě o díl, o season zpátky. Titulky nemáme zapnutý, no. To je vždycky zapomenu. Zvukobraz. Hlasitost hudby můžeme možná trošku stáhnout. Titulky zapnuto. Celá obrazovka, rozlišení krásný. Grafika vysoká, vysoká, zastínění okolí. Všecko asi stačí. Until a man named Lee became my protector. Červené krajče. Máme tu asi vedro, no. Máme tu velký horko. Já se můžu svlíknout do naha. Ukázat vám cecíky. Lee protected other people too, Mám cecíka tady. but he couldn't save everyone. Tam si cecíka na cecíka a vyrážíme. Wow, to jsou úplně začátky, to si děláš srandu. Počkej, já na to nekoukám teďko, hele, dost. Já musím koukat. Teď chvíli nic nepište. You can never save everyone. Nikdy nezachráníme všechny, to už jsem zjistil, no, že We're just as mě většinou dangerous všichni as the umřeli. dead. A woman in our group named Lily lost her dad, and then she just couldn't cope. She took the life that Lee saved. Ne. Ta hra je vážná, nebudem si z toho dělat prdel. Jo, to přesně tam bylo. Hele, ono je to fakt uložený asi z cloudu, nebo já nevím. To They se left přesně by the stalo. side of the road. Ne, počkej. Je Lee tam taught zabila me toho how to týpka asi. survive. He protected me as long as he could, but he got bit because of me. And even in the end, he was still teaching. Nezapomeň si stříhat vlasy. Lee wouldn't make it. He knew it was the end. He made No one a zase final se k tomu vracím, request. já si nasadím ty černý brýle, já nechci plakat tady. Nemůžu. He asked me to shoot Jsem him. velký kluk už. And I did. Jo. Ještě, že mám sluchátka, tady neslyším I to met po another potahování group za mnou. after that. Broken Předtím taky, people, když jsme hráli, jak jsem running from slyšel, the jak tady za mnou past. taháš kapesníky. There was a woman who Jsem říkal, gave to je v birth to a prdeli, tyhle. boy named Někdo Alvin musí být Jr. silný. Aspoň trochu. AJ, he made it.
Ne, nedávám mi nejděj, dávám to samý. Ukasy. Palec hore, teda palec, zvěžený prst, pozor. To je první varování. Jane left AJ in the snow. We thought he was gone forever. That was the last straw for Kenny. And without Lee around, I had to make the call. Víš, mě se teďko ptá ještě. Nechal jsem zemřít Jane? Ne, nechal jsem zemřít Kenny. I stopped Kenny. Finally gave him peace. Přesně tak. Slyšíš, Lukas, jo? Dopřála mu konečně klid. Že to bylo pro jeho dobro. Knowing what they'd done. Jo, děkuju. No a Jane si pak ale hodila mašli, no já to nechci spoilovat. Zombíci ti sežrali holku a ne kluka. Počkej, to myslíš v čem? I thought we'd found something that worked, but I was wrong again. They took AJ from me. Said I was too young to take care of him. Tak to dáme odznova, ne? I thought maybe they were right. I said my goodbyes. I regretted it later. I searched for a long time. Já chci spíš vidět Clementinka, bude vypadat, to už bude velká holka normálně teďko. Předtím jí bylo nějakých 12, 13, už jí bude 15. We're searching together now. For a place we can call home. I'm all AJ has. He's all I have. And I'll protect him with my life. Mám to. Did for me. No Leeho jsem nakonec zoprdele, mě nejde popojet ze židle, a to nějaký kabel nebo co? Mám tu cecek. Mačkat budeme. No, na začátku mě ta Lily, kterýho jsme zabili otce, tak mě zastřelila týpka. A ne tu holku, že jo. Takže asi tak. Já upřímně moc tyhle ty volby neberu jako podstatný, nebo na tom začátku, jo, protože ono vesměs Lee už stejně neobživne, nic nám to tam nevrátí. Kennyho už to taky nevrátí zpátky. Zase pootočím tu webku, nebo já nevím, počkej, já to potřebuji trošku seštelovat, no takhle asi dobrý. Teď se budu natahovat k vám dopředu, budu tady takhle koukat. Tak abyste mě viděli pořádně. Jo, napište mé drahé, jestli to laguje jenom jí nebo všem. Jsem říkal, že vypneš ten Xbox. Nebudu hrát za toho zombíka, že ne? Mě to jde v pohodě, tak je problém u tebe, no. Wow. Clementinka Driver. Goofball. Pretending we got bullets. Well, don't. It's getting on my nerves. I don't like goofball. I'm too big for it. Huh, so I guess you're all grown up now. Yep. Well, let me drive. I'm not letting you drive. What's wrong? AJ? Hungry. Here, practice your reading. But I don't wanna. Nejde změnit kvalita, dělá ti to kolečka, jo?
Za to já bohužel nemůžu, ale... Já se musím naučit koukat do té kamery. Mám teďko kamarádi, já sleduju tebe. Vanilla beans into a saucepan and bring to a boy. Aspoň jsem naučil čísla, ten příběh začíná pozitivně teda, co se tenhle s AJM. To je jako dobrá zpráva. Dát mu najíst, anebo dát mu brokolici. Here you go. About all we got. Mu dáme najíst. What about you? Co zajímavý zase to rozvržení toho textu, no. Go for it. Mně se to líbí dost. Something else soon. Těch odpovědí, že jsou... Dost jsem zvyklý na 4 vedle sebe, pod sebou. U Michonne mi to docela naštvalo, že byli v řadě všechny. Kdyby to bylo aspoň využitelné, jakože by člověk mohl scrollovat, jo, kolečkem, ale nebylo. A tady je to zase jako terčík. Uvidíme, no. Nečum na mě, když se koupu, to je vůl. Co, Lukas je ve vaně, Máš tam dost pěny, fešáku? To víš, já už jsem se dneska koupal někdy v 2:30, když jsem přijel, no. Koukám skrz kliku u dveří. Já myslím, že to píše Jamie zase, ta růžová mě mate strašně. Já mám růžovýho zafixovaného tak jako Jamieho. Cože jsi si změnil na růžovou, Ráďo? Dělá ti dobře růžová, jo? We gonna do it? Think so. Looks clear. We're doing it. Ty musíš říct, co, no ne, že jsem zvyklý, že máš růžovou ty, takže vždycky mluvím k tobě a teď jak máš růžovou i Ráďa, tak mluvím i k němu, že jo, nebo jako mluvím automaticky k tobě prostě. Tím chci říct, že máš růžovou a nevím, co tím chci říct ty. Fko, hele, oni tady jsou i klávesy, tak to je dobrý, to je lepší než to, než furt klikat myši. Ty jsi mi vzala moje jahodový pití. Tamhle to. Jo, aha, děkuju, já myslím, že jsme to, já mám jahodový. Žužový. Jako Jamieho barva jména na Twitchi, nebo jak se tomu říká. Máš špatný ten Wi-Fi přijímač, zlatíčko, asi, no. We need water too. Tak jestli tě to baví, tak je to dobře, Jamie. Jsem se bál, aby se s nám zase nenašlo, ale mohli bychom někdy dát zase Minecraft. Podívat se na náš server. Měsíc uplynul jako voda a už to teďko budu platit. Najděte jídlo, jdeme hledat jídlo. Hele, tenhle Walking Dead se mi fakt líbí, jako. Jde za mnou ten trpaslík? Hej, nebo nejde? No, já dál nemůžu. Wow. Nějaká citlivá myška. Jinak je to pěkný to vedeno, jako jo, tyhle ta grafika, všecko, jako posunulo se to na dobrou úroveň. Smekám. Co to bylo? AJ, stay back. Kde se mnou trpaslík? Tyve, Klementíka docela jako... Dobrý skill. It's down. Still with me? Still here. No bites. Next, we get in there. Vy se tady zase označujete blbě, viď? Race Division. A Race Division ještě jenom díky za follow. Teď už aspoň vidíš, s kým máš tu čest. Kdybych se nedělal, kdyby všichni odešli teď. Já můžu běhat, hustý. Která ta myška je docela citlivá, jako. Na trojku to musím nechat, no. Trošku změnili to ovládání, jako, ale není to špatný.
Jenom čtyři, že se nemůžu podívat, jak vypadá... Jo, můžu se podívat, jak vypadá Klementínka, no. Už vypadá k světu. Jasný, no. Můžete si to po sobě i číst? Nejenom klikat zběsile. To můžu jenom já tady. Come on, you remember. We... Inside a new place? We always... Find a way out. That's right. Jsme to řekli na stejno. Řekli bychom jinou odpověď na stejno, nebo ne? Konečně můžu říkat, že je Clem pěkná, že se stará jak já. Já jsem chtěl říct, že v tom New Frontieru měla větší prsa, než má tady, jako. Teďka už je možná i vyšší než ty, možná i vyšší než já, jako. A když si vzpomenete na ten první díl, jak tam byla upištěná, viď? Takhle nejde ani zapískat normálně ve skutečnosti. Já to říct můžu, mě je 20 ještě. No, už jsi velký kluk? 20 letý. Can't pry that open. I know you're hungry. I am too. We'll find something. I promise. No, musíme najít něco k jídlu. Teď mi sežral ty chipsy, tak co bychom měli dávat? To stačí bramburky, ne? Pokud má více jak 173 cm, tak je vyšší než já. Tak to jsem i já vyšší, ty vole. Já mám 174. Sranda byla Lukas, když mě viděl, ty vole. Proč jsem čekal, že jsi vyšší, no nejsem. Nikdy jsem nebyl, bohužel. Taky jsem si myslel, že budu vyšší jednou. Když jsem byl malý, ale jsem malý pořád, no. Wanted to leave this world together, holding hands in their own home. Will we have a home? We'll see. Takže asi tak 160. Ne, tak je to holka, budem počítat s tím, že má furt jako tak do 165, no. Jet na zombíky nezabírá? Nebo nějaký chemikálie? Asi ne, co? Se těžko může otrávit mrtvý maso. Let's be smart? Be smart bych si dal z KFC. Že si představ, Jamilo, že jste teď stejně starý sice, ale představ si, že by se směl starat ještě o tady 6letýho paňána, nebo kolik mu je. No je možná starší, jako, když AJovi je kolik, 4, 5? No, jestli jí bylo 12, tak už je 17, jako to už je starší než ty, Jamy. 20 ale chová někdy horší jak já, no. Kéž by mi bylo zase 20. Budete čumět, až se voholím. Já přemýšlím, že si nechám narůst fousy jako Arcade Bull. Budu chodit na ty demonstrace taky. Jenom, že mě moc nerostou, jako u mě by to trvalo asi tak půl roku, no možná rok. A to bych to měl tak takhle. Takže žádná sláva. Zabiju je, on to musí vidět. Mě viděl zabít zombíky venku. Kolik je malý mu zhruba? Tak 4-5? Nemusí tě to mrzet. Jestli je malý mu tak 6 až 8. Tak Clementine se už je 20, vole. Nebo 19, jako. Good job. To je řízek ten malej, ten se mi líbí, Choco Afro.
5 let mu je, že jo? Já si taky myslím okolo 5. Taky si myslím, že tak 5, no. Hele, ptal jsem se na Discordu a zeptám se vás i tady. Nemá někdo chuť si dneska třeba od 9 cca zahrát Among Us? Na hočku na 2 max? Jenom takový nápad. Mohli jsme zase napsat Lemplovi, mohli jsme napsat VPPisovi a já bych si docela zahrál, je sobota, já se zítra můžu vyspat. Takže, a chtěl bych mít taky další video na YouTube, no, takže bych si rád Among Us zahrál. There's a lot of bad people, AJ. Be careful what you wish for. There must be good ones too. Třeba jo, takže s mojí drahou už jsme dva. Já už jsem psal návrhy na Discord, kdyby se chtěl někdo přidat, připojit. Takže bych byl moc rád, kdyby se nám to dneska povedlo sejít se třeba v 7 lidech aspoň. A aspoň na hodinku si zahrát, no. Já nevím, jak zítra někdo vstáváte, nevstáváte do práce. Ale bylo by to super, no. Always aim for the head. Zopakoval by všechno, co bych mu řekl teďko, nebo ne? Mě to zajímá, protože vždycky se řeknu, tak zopakujem, možná jsem se trefil. Jo, Among, pojdem, super, Zojoji. Palec hore pro tebe. Palec hore pro těba, bráško. Tak už jsme tři. To je dobrý. Máklem ještě ty vložky od toho výpise, co? Nemáš nějakou chybu v autokorekci, nebo? Hele, ona je tu postýlka. Nevím, proč on myslí na výpise, no to nevím, vole. Myslíš Javi? Jasně, no. Javier Manuel Fernando Rodriguez da Silva. Vložky od VP pise, co? No právě jako, já jsem se začal docela smát, ty vole. Jo, od Chavy ho dostala, no. Nechci se o tom bavit jako, už je velká holka, to už asi vyplácala za ty 3 roky, ne? Tady máme akorát madrace a nic víc, co? Nic víc, hele, tady. Plechovka. Spoiled. Sorry, buddy. These are long gone. Fuck. You said it, kiddo. Jsme kámoši, on je týpek docela malej. Mně se líbí, jaký sympaťák. Bacha, final season nebude hantit. Something under here. Že tam nebude zombík. A tady už se nemačká kvéčko. O, oh, tajný poklop. Ano, tak rád, jo. Jo, už se konečně dostáváme ke klasickému Walking Dead, mačkání kvéčka. Hele to. Žrádlo pro všechny. Paráda. Could eat for weeks with this much. It's rigged. Pičo, co to tam bylo za borca? Ty vole, tady dvě děcka prakticky. Borec tam hodí granát, vole. Dobrá sebeobrana. Mě by zajímalo, jak se dostal dolů. Do toho poklopu a natáhl tam tu postel, jako. Takže jsme tu žádný žrádlo nenašli. Jo, jdeme na to, no. Jdeme střílet. Ečko nefunguje.
Ty vole, blbý, blbý vole. Ne, oh! To jsem nechtěl, jste mrtev. Ty vole, docela špatný. Suchej mech, ne? Ty vole, čeká ten druhej. Ty kráso. Pacha, jdou další, tohle se je trošku akčnější, ty vole. AJ, dobře, dobře, AJ. Proč se nezdá? Oh, přímo do voka. Always. Jeden klementíkové ASD, šup, jeden. Startuj. Už máme nastartováno, kde jsou ty klíčky? Ruční brzda ještě. A plyn. Ty krásu. Ty vole, to je drsný docela. Ty vole, dobře malej. Hoho. Teď jsem zatočil. Ty krásu, to si děláš prdel, ne? Couvačky, esko. Ty vole! Mělo to tak bejt, nebo jinak? Ty krávo. Ale někdo tady střílí z luku. Máme unesla děcko. Co hustý začátek. Lukasi, co ty Among Us v 9? Jo. To je kručá. Nedá, viď? Nedá. Já bych si Among docela zahrál. Když asi ne tu novou mapu, ta byla docela velká a docela drsná. A možná bychom měli čas se ji naučit, no. Jak je na tom Lample? V práci nebo je doma? Tak, už jsem mu v rychlosti napsal na jeho Discord, tak uvidíme. Mně se to tu trošičku nevejde všecko. Ajaj. Už mě to padá. Ty, já jsem zamotanej. Hlavně nestrčí do té webkamery.
Co zajímavý dotaz. No se ptal Lempla, jestli nedá Among Us, no. Je takhle. Suchej mech. Já nevím, tak to napadlo tebe, suchej mech, no, já nevím. Hrozně lepší mech než nějaký jehličnan. Nevím proč, ale viac ma to baví hrať s ľuďmi, ktorí ten Among moc nevedia. No, tak to seš tu správne, no. Tak když ty to umíš, tak je to jasný. Vždycky se hraje s lidmi, kteří to neumí, no. Jak co zase, že jo? Samozřejmě. Ale jsem rád, že tě to s náma baví. Určitě dobrý, dobrá věc, no. A nám se třeba Majil, Jamie a takhle, víš, jako jestli by si zahráli. To nechci nějak poslouchat tam, že já potřebuji se otáčet víc, no. Tady nic, tam už jsme koukali, ne? Tam je tam něco, nebo není? Memories. Jo, no, s Teskem nemá cenu Among hrát. Jak to? Já jsem naposledy, jsem byl impostor, tak jsem hrál dobře, jako. Bacha na mě. Shit. Prej, dík. Utečte, no snažím se, ale zamčeno. Shit. Ještě jednou řekneme shit. Ani na potřetí to nepůjde. Hele, jedno jestli toho člověk umí nebo ne, důležité je, že nás to baví všechny. Já vám to dneska ukážu, hoši, jestli se sejdeme. No tak, vyskoč, ne? Lebo keď rám s vámi, tak někdo někoho zabije před vašimi očami a vy nič. Přesně tak, no. No, tak občas si nevšimneš, no, prostě, jako... Nemůžeš nám to mít za zlý. Já se poseru. Nikdo zabije někoho před vašimi očami a vy nič. Já, my jsme si všímali, že někdo náhodou vklouzl do šachty. I když já naposledy, když jsem byl impostor, tak jsem zalez do šachty, vylez jsem, já jsem ty šachty nikdy nepoužíval, protože to neumím přesně, jak ty říkáš. Zalez jsem, vylez jsem a teď jsem vylez před nějakým týpkem, tak jsem zase rychle zalez a nikdo mě nenahlásil, vole, víš co. Takže docela dobrý. Celkem ostrá, jdeme znovu k těm dveřím, ne? Špachtlík. Já nelžu. Já vím, Lukasi. Ty se vždycky přiznáš, když jsi impostor. Ale ne, tak jako když bude hrát Lukas, jestli s tebou teda můžeme počítat, tak by jsme byli čtyři. Kdyby se přidal Jamie Majil, a Lempl s VP pisem, tak je nás 8, že jo. Pak se může přidat Jesus, to je nás 9. Což už si myslím, že je docela pěkný počet na Among Us. To bychom mohli dát zase i dva impostory, jako kdyby nás bylo 10. Já jen do sebe, ještě se pohádejte, ani Among Us nehrajeme. Tady, ale anarchie. No tak paráda, jako. Budu rád, že si Among Us zahrajeme v početnější skupině. Gotta find AJ.
Proč mě unesl někdo to dítě? Já vůbec nevím kdo. Podle mě nějaká žena, jako s lukem a šípama, to může být podle mě jako spíš ženská. Tam jako není nikdo, nebo proč tam nechce jít? Že je to holčina? To je AJ, ty vole, ne? Taky s nožem, to si až prdel. Promluv na něj. I'm right here. Put down the knife. But you do the same. We're not gonna hurt you. We've got your boy, he's safe. I'll take you to see him. Just put down the knife. Je to není AJ, nebo co to je za klučinu? Já jsem říkal, že by ho ostříleli, vypadá dost podobně teda. OK, Zoji, počítáme s tebou. Guy's Tennessee. Ten, for short. He's the one been taking care of you. Yeah. Proč tady šel s tím nožem? Clementine. Byl jako past, jo, nebo? Sorry about locking the door and tying you to the bed and all. You were in a pretty rough shape when we found you. You had to take precautions, you know, just in case. No need to explain. Like you said, I was in pretty rough shape. Yeah, to say the least. It must have been tough out there, for the both of you. Anyway, I didn't mean to scare you. Just being cautious. Sorry if it came across the wrong way. But you're safe now, and so's your friend. Come on. Co se týče Among Us, tak já bych chtěl prostě dneska si zahrát něco zábavnějšího. Tohle je furt samý drama, hráli jsme už teďko během pár dní, dohráli vlastně New Frontier Mission, během pár týdnů Season 1, Season 2. Si máme za sebou všechny díly Walking Dead a já už nechci říkat, že jsem vyčerpaný z toho, ale rád bych si zahrál něco veselého, něco u čeho bude sranda, prostě u čeho si zhrál, co jen vypneme. Navíc máme víkend, já mám volnou jenom neděli zítra, takže v pondělí zase facha, ty vole, myslel jsem, že budu mít volno. Tak si dám volno až pátek, no. A nebo když mě naserou, tak si dám volno do konce života, už na to jebu. Jsem fakt strašně unavený z toho. You've been surviving out there a while. Čím se pohádáme? Yeah, we've been on the road. Já si myslím, že se pohádáme u Among Us určitě. Čau Fabio Rossi, škoda, že jsi nebyl na FIFU. Chtěl jsem dát draft, ale nakonec jsem neměl žetony. I can't imagine what that must have been like. Sure, I do. Vítej tady, draku. No matter what. Zrovna teď řešíme, jestli budeme hrát Among Us nebo ne, a zatím to vypadá, že jo. Když moc lidí mě zatím pozitivně neodpovědělo, no. Asi ani ten Lempl nenapsal. It's good we found you when we did. It wasn't easy getting you two out of that wreck. Walkers were on the way. The car, was it totaled? Yeah. Fuck. Had to work fast. I don't know what would have happened if we hadn't seen the smoke. I appreciate it. Ale tak, zlatíčko. All alone with the kid? Koukáme na děcka. I've seen some rough scenes. Hi there. What's his problem? You're just new. I mean, we haven't seen anything like you and ever. Jako holku, jo, nebo. What is this place? You can probably tell it used to be a school. Now it's whatever we want it to be. And who's in charge? Ještě nemám staženou forzu. A kde je pauzu, ne? To můžeš pozastavit na chvíli. Probably sounds strange. Kids run by, kid. But we do all right for ourselves. We've got good walls, good defenses. And good location, too. No one really comes out this way anymore. Kolik těch zbývá Lukasy, no? Skválně. It wasn't always like this, though. People leave. They die. There's less of us all around. Got us a system in place that works well enough. Allow me to make it formal.
Welcome to Erickson's boarding school. Co pak si vyváděl, Fabio? Jestli jsi dal pár pěstí do stolu. Feels like you both fit that description. Vám, že to teda ten tvůj stůl přežil. I was pretty good as a kid before everything changed. Tak dej pauzičku, ne? Dáme Amonka, dostaneš to přes noc. I need to take care of this. A dobrý Robin Hood jako. It's probably two grandma walkers and an angry squirrel. You got bigger fish. The kids inside. On má dobrý sirény, ty jo. Oh, right. Dobře mu to hlásí, děcka. Get a move on, Willy. Where's your damn weapon? Má to tam dobře ošefovaný typek, jsem nečekal. Akor když je tak stejně starý jako já, že jo? Dobrý kidi. Nemáš mlátit do stolu, no? Horší je mlátit do zdi třeba. To tě ani nenapadne, hochu. Buďte na sebe hodný, mějte se rádi. Jak navzájem, tak sami sebe trošku. Ty byla ta hudba ještě děsivá, tak jdem. Kde je AJ? Nope. Music sounds like it's coming from this floor. You little motherfucker. Hey. Hey. Jaká baculka? No tak mu nemáš dávat prsty do huby. Nearly took a chunk out of me. Hurt some fierce. AJ's a good kid. You must have provoked him. Tapping him on the shoulder ain't provoking. This is what I get for trying to be nice. Normálně ty marfušo, ty vole. Jež uhysterčená, ty vole. To je AJ nějak vyrost. Kouká na borce, jak hraje na piano, na klavír teda, pardon. Clem! You're okay. Dá se těm lidem věřit, nebo ne? I was afraid you were... I'm okay. And you know what you are. Polektáme ho. What? Ticklish. But... AJ, listen to me. Achievement za lochtání, super. Is that true? Answer me, AJ. Did you bite her? I didn't mean to. She snuck up on me. Still, no more bites. No more bites. Jo, chytneš infekci akorát. You're not dead. That's good. Watch the kid for you. To je Rastafariánec. My name is AJ. Jamaica. Excuse me. I watched AJ for you. Thanks. I appreciate it. No problem. Well, not no problem. He was a bit of a handful. But I got off light compared to what Ruby went through. AJ doesn't like people coming up behind him. Don't ever do it. Loud and clear, little man. Thankfully, I was here to calm him down with my alluring music. Na to mě nezbalí, Jochu. I'm Louis. Clementine. Vuitton, vole. Oh, yeah. Totally forgot. Nebo Hamilton. Marlon left your bag in here somewhere. Don't worry, I've got it. Klementinka furt tu svoji čepici. Myslím, že jí furt je, když zadu není nastavovatelná. Double, does he know what that is? It's dirty.
clean it. Maybe later. Back you go. Where it belongs. Dude, that can't be a good idea. That thing's bigger than him. Is it actually loaded? Yes. I'll guarantee he's a better shot than you. Hey. You guys do your thing, I guess. You don't know any others? Well, there is one. But you're armed. Něco veselějšího zahraj. Oh, my darling. Oh, my darling. Oh, my darling Clementine. You are lost and gone forever. Can you play something else? Dreadful sorry, Clementine. Já to čekal. What do you think, AJ? I don't know. Že to ten bastard dospívá. It is. Loud is bad. Not always. Compress this key. Come on. This one right here. Go ahead, AJ. Press it. Naučíme AJ hrát na klavíru ještě. Now press this one. And this one. You're a natural. Jsi přirozený, hey. No? You seen Rosie? Nope. Shit. We've got a bit of a situation out there. Hate to ask, you just coming to it all, but could really use a hand. You up for taking out a few deadheads? Jo, jde mi pokosit. Get your ass in gear. Luis neumí střílet, ten zahraje na klavír, akorát je přiláká. Rosie! Where the hell is she? You give her weapon back? Good. We're gonna need you to put it to use. We've got a hunting party out there trying to get back inside. Need our help to clear the way. Ten Luke je hodně pěkný. Seems to be a few more than usual these last couple days. It's almost like something drew their attention. Something like, I don't know. Ale to jde potichu, že jo, s ním prostě. Bye. Vyšle ještě jedna báseň. Just saying. There's gotta be some explanation. Look, I didn't know any of that was gonna happen. Sorry if it caused you guys problems. Hello, Clementine. I'm Violet. Nice to meet you. What he said. All right, boys and girls. They're starting to fill in. Come on. Be careful out there. Don't mind Violet. She, grows on you. I promise. Oh, no, how was those Rebecca, man? Dobrý. I call it Cheryl's. Má to noha. Great, let me help. I need you to watch my back. Call out from inside if you see anything. Cool? Okay. See you on the other side. Doufám, že se nestřelí do nohy malej třeba. Jedem, jedem. Dobře, dobře, dobře. Dobře, jo. Se s tím moc neserou. Clem, monster! Čau, další ty debile. To si děláš prdel. Si děláš kozy. There's a whole bunch of traps laying around this area for these asshats. They're all marked, so keep a lookout. Ty vole, už se nestih. Ty vole, chcel se tam přetlačovat. Ty on jde další. Ty vole, vás tady je hoši.
Oj. Už myslím, že to nezvládnu. Oh. To je celá masakra. Tyba, to je docela drsný jako. Další lidi, který neznám. Hele, ona chytla jezevce. Mazec. Teď se furt nelíbím, ty vole. Tak tam je furt přišpendlený k tomu stromu. Let's finish these guys off. We don't need them attracting more walkers back to the school. Tohle to je nechutný. No tak, kámo. Už je furt ve střehu. Ty kráso. Good girl. Hey. It's all right, girl. It's all right. Hey, see you and Rosie are making friends. Takový mastodont, ty vole. Já už myslím, že budu muset bodnout taky, říkal jsem si, nesnad na někdo promluví, ale ten pes se neotrávil, jako když je žere takhle. Takovou čelist. Oh. That walker came out of nowhere. All right, fun's over. Let's get inside. I'm fucking starving. Ten pes je hodně drsný, jak už si tu pusu utřel od ty krve. No to slízal asi. Nějaký Rottweiler nebo co to je, křížený. Safe zone's nearly dry. I could barely find enough for tonight. We're gonna have to scout out further if we want food. A tím se taky nepřemýšlel. A tím se taky přemýšlel, proč ty lidi, kteří měli třeba psy nebo různé nějaké zvířata. Tak by měli přece ochránit, jo? To samé, co se třeba v této zombie apokalypse stalo jako se zvířatama v zoo. Jestli jsou z nich taky zombíci, jestli ten virus se přináší na zvířata, jestli jsou zvířata zombíci nebo ne. Now, Clem here. That was a solid A. A plus even. Že by ti stačil takový nějaký slon? Stačil by ti slon a tam by to rozdupal všechno, že jo? Nebo nosorožec. Před barák si natáhnou tři nosorožce, krmit je pravidelně a oni by to tam ohlídali, oni by to rozdrtili všechno. Jenom zapojit do toho zvířata, no, trochu. Takový zombie nosorožec jsem by byl pak hodně špatný, no právě. Nejbezpečněji bude v zoo ve finále. A musí se ty zvířata krmit, no, takže ty už nejspíš asi za ta léta pošli hlady. They're pretty good with the monsters. Come on, y'all. Food's here. AJ! Oh, ty vole, jako já jsem chtěl říct musel, ale to bylo přímo na koule, ty vole, přímo na vajca. On se nevyleká, ale zezadu to nemá rád, no. Máš o kouli míň, to bude dobrý. He can't go around punching people in the. No, I expect him to eat at the same table. No, ty si nesedneš moc dlouho, no. I'll talk to him. Hey. Hey. What are you looking at? What's that bird doing? That's gross. He should stop. That bird's a crow. In school, they told us they're called scavengers. Can you see that? Scavengers. No. Scavengers. Scavengers. To
Jako od Marvelu Avengers, ale... It means they don't hunt like us. They just eat stuff that's already dead. Huh. Scavengers are gross. Oh yeah. I didn't mean to hit him. I didn't know that it was Marvin. Marlin. Right. AJ, Ladový Marvin. They'll forgive you, but we should go talk to them. But I don't think they like me. I can just tell. They don't. If they don't, let's go show them how wrong they are. I think I'll stay here with the bird. No tak. AJ, listen. Maličkej. We haven't eaten for days. The car is gone. All that's outside these walls are walkers. Do you really want to go back out there? No. So we should apologize to Marlin. Right now? Well, we can work out to it. Let's talk to the other kids first. No, tak tady to asi nepůjde. Ne, k tej nechci jít. There's that girl I bet. Yeah, wanna talk to her? Možná to bylo dobrý se omluvit, no. Say I'm sorry. Yes. She's scary and always seems so mad. You can do it. You just gotta... Tell her why you did it. Because of my... thing? Yep. It's nothing to be ashamed of. Just be honest. Je to takový hezký tohle z The Walking Dead, jako. Yes. I'm sorry I bit you sometimes. When I get scared, I do that, but I don't mean to. I just get scared, and I'm sorry, and I hope your finger is okay. No, Shug, it's all right. We can all get a little crazy. No, vidíš, že to sympatianda, tak já jsem se bál, že bude proradná mrcha. And your apology. I did it. You sure did. Paráda. Co já tady, to už stačilo, jo, jako. Hello. Hello. Oh, hey. Jak zamával úplně. Clementine, right? Yep. A sim, right? What are you writing? What happened today? My chronicle everything. Like a diary? Ty, jak bych záda za krkem. Všechno, ty vole. Those who did not learn from the past and all that. You seemed really mad at Marlin back there. He keeps pulling back the safe zone. We have fewer and fewer places to hunt. Which means we're gonna have fewer and fewer things to eat. The new girl went and helped the hunting party come back. She... Hey, zip it! Deníček, ty vole, deníček. Give it back. It was just sitting there. So? So it was just sitting there. Nebude možná. Okay, give it back to him. Okay. Thank you. This thing is the only place I get any real privacy around here. Gotta preserve what I can, you know? I gotta finish this before dinner. Not to be, like, rude, but, you know. Bye. Ty vole, hustý, ale... Masakér. Počkej, kde jsou zbylí? Čau. Nemáš piano, ty, pianisto. Excuse me. Chef. Hello, and no, it's not ready yet. Omar's a perfectionist. The slightest flavor out of place, and he's scrubbed for a week. You can eat, or you can eat right. All it'll cost you is a little patience. Maříš tam něco, nebo jenom děláš, že mícháš? Opar se mě moc nelíbí. Já tady nemůžu rosto. A už se sem nevejdu. Třeba větší stůl. Že s Luisem a Omarem to nejde, tak jdeme za Marvinem. Za hladovým Marvinem. I'm not ready.
Ty vole, hlavně kvůli tomu psovi bych tam taky nešel. To je drsnej. No tak s kým jdeme mluvit, že jsme mluvili s těma dvěma, ne? Tady už nikdo jiný není snad, ne? S tebou jsme mluvili, tady s těma taky. Not yet. We can't rush perfection. No to nejde, my si chceme pokecat. Come on, AJ. Let's go make friends. Okay. Let's go make friends. Tady nikdo jiný není už. Hele, hele, tady jsou ještě další dva. Hey. Hey, you're new. I am. I'm carving a weapon. Yeah, I can see that. You're good at that. Jak je milej, malej. Wanna see something cool? I wanna see. Pretty rad, huh? That's how you fuck up some monsters. Fuck up monsters, yeah. To nesmíš říkat před ním, ty vole. That little dude said fuck. No, když se to teď naučil, vole. No, ale aspoň se si užili srandu trochu. Je tu ještě nějaká postava? My už jsme se omluvili. Jo, ale tady jsou nějaký dva ještě. Tady je dětí. Hey guys. Jako smetí. What is this? Our graveyard. You guys still do that? Kinda, sorta. So, who's buried here? Asi smutná část. Nobody really. This is where we buried 10 sisters' belongings. Minnie and Sophie, twins, lost them both about a year ago. Paying respects. Should we do that too? Maybe. Yeah, I think that'd be a very nice thing to do, AJ. Come on. Thank you. Tak a minuta ticha. Clem? Yeah? I'm ready. To talk to Marlin. Okay. Clementine, right? I'm Brody. He's a sweet little fella. Figured there ain't a lot of room for sweetness still out there. Yeah, he is pretty sweet. Not everybody sees that. I won't pay them no mind if you won't. I'm really sorry I hit you. Can we please stay here and eat dinner and not go out into the forest and get killed by monsters? Don't sweat it, buddy. You can make it up to me by teaching me your technique. You, a regular heavyweight. Hey, Clem! AJ! Stew's done! You guys earned your supper after all. No, tam k tomu nepouštějte hlavně toho psa, nebo sežere celý kotel, ty vole. Krásná romantická večeře. Při svitu měsíce. Mají doc misek, koukama příborů, jako ty jsou vybavený, ty úplně na pohodu. Hej, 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 posereš se, nehltej tak. Ty vole, to je dobytek. To je dobytek. Hej, slow it up, AJ. You're gonna choke. Ty věci si dostali bříci, no přesně, ty vole, to je hovado. Jako prace, ty vole. Dejte mu tu misku na zem, no, tu kvůli tobě přišla chuť, ty vole, když tě viděla. Clem. I'm sorry, buddy. I'm sure they shared as much as they could.
No, a ty jsi to do sebe naházel, ty vole, jak... Heads up. I'm full, kiddo. You can have the rest. You sure? You bet. Ty budeš v ohladu, jenom protože on žere jak polský zájezd, ty vole. Well done. No, už to do sebe se naklopil, bo teď mu nikdo nedá další, ale jako... Když na to vykašlete, bude mu špatně. I'll tell you what. Time for something very important. Oh god, good night. Violet, it's time. Takhle se sedí u klavíru. What's the game tonight, Lou? War. The oldest game around. A game played by man and beast alike. The only game there is. I don't know the game. The only card game I've played had less people. Don't worry, you'll pick it up as we go. It's easy. Everyone gets a stack of cards. Everyone flips one over. Highest card wins. And the winner gets to ask Clem a question. Škoda, že nemáte člověče, nezlob se, to umím. I want to get to know you. We all do. And what if I win? Then you get to ask us one. It's only fair. Wait, what about AJ? No, ten šel vylizovat hrnec, ty vole, tam, nebo ten kotel. Looks like he's made a friend. You can take your eyes off him for one card game. Bet you both could use a break from each other. Yeah, maybe. This is his first time around anyone his own age. No, vypadá, že je starší, ale jsou si dost podobní. Like an adult than a kid. It's nice to see him act like a little boy again. Lewis, if you would. Way to go, me. So, about AJ. Where are AJ's parents? You two don't really look related, so... What happened there? They're dead. They were nice people. For the most part. It makes sense. He's a nice kid. For the most part. No, pro mě je to neznepokojící, jako znepokojící odpověď, ty vole. Hey, I win. Hey, you do. So, what do you want to know? Nebudu hnusnej. Potkali jste celebritu, na co se vám zeptat? Dejte mi tipy, nejhorší zranění anebo nejodpornější věc k jídlu. Celebritu to asi nemá cenu řešit, ne? Tady jako... Celebrity už nejsou. Jídlo, okay. What's the grossest thing you've ever eaten? Nebo účest, no, to nechci provokovat, nechci provokovat. Oh, koňský bluvy hlumáky, cantaloupe. Dude, I fucking hate cantaloupe. I ate a guy's leg once. I'm kidding. Are you? No, nekecá, podle mě. Booyah! No, se ptáš, jestli tě miluju, já řeknu, že ne. So, ever have a boyfriend? Oh my god. What? It happens. Perfectly valid question. You can ask me if I've ever had a girlfriend. I haven't, by the way. Ne, nikdy. Not even once. Never. I win. Já to bral tak, jako jestli s někým chrápala. You can't have been alone this entire time. Who used to take care of you? Family? Anyone? The first person who taught me about survival was Lee. What'd he teach you? Lots of stuff. Most important thing? How to shoot a gun. Useful stuff. Yeah, I taught AJ the same way too. Lee byl dobrý, ta jednička byla stejně jako ty vole srdce rybná. Ta dokázala chytnout za srdíčko, ty vole, že člověk opravdu měl chuť plakat. Já mám furt ty samý otázky. Tak se zeptáme na ten účest. Oh boy. What do you mean? She means looks like a dead cat. Probably smells like one too. I look cool,
Whatever you say. I say I look cool. Marlon chudák. Marlon Brando. Victory Violet. Here's something I love to ask when I'm in groups. Out of the four of us, who do you think is gonna die first? That is fucked up. Oh, I know. Ty kráso. No, tak určitě ne já, ať někoho neuznu, řekl pravděpodobně ona, no. So sure. Made it this far. So have we. I am the greatest card player of all time. Just ask your damn question. Ever? Ne, nechci s tebou spát. Never mind. What? Ask it. It's not a fun question. Ask. Ever had to kill someone you loved? Lewis. Hey, she wanted me to ask. Lee. Lee. His name was Lee. Nebo co Lukas i Kennyho mám dát? It was the same day I found out my parents were dead. That sounds like a rough day. Yeah, worst day of my life. Myslím, jak se vrací do té minulosti, ty vole, to prdele. Yeah, it's probably for the best. No tak jak si hrát dál karty? You wanted me to ask. To baví. Let's go, AJ. 3.5 hodiny a nem... Jo, tři... už jenom. No vidíš, tak to bude za chvíli. Night. Night, AJ. Jsi před chvíli psal 6 hodin, jako před hodinou. To máš za hodinu stažený. Long day, huh? Yep, real long. Lukas chce zapínat Forzu místo Among Us. He's just the world's biggest dumbass. Yeah, he's my best friend, so I can legally call him that. You guys relax. Get some sleep. Feel human for a night. In the morning, come find me. We can talk about making this long term. Fakt si tam dělaj kolečka, ale proč? We can talk about it. Počkej, já se pojím, jestli nemám něco zapnutýho, ale neměl bych mít. No ale tobě se dělají kolečka, ty vole, protože stahuješ tu Forzu, vole, ze Steamu. Takhle je fakt docela pěkná, že jo? Jammy tady kouká celou dobu potichu, Bůh ví, kde má ruce. Hele ty. Soustřed se na své spolužačky, i když teďko můžeš maximálně tak při online výuce pořád. No byla pěkná vždycky, ale byla malá, maličkatá, že jo, upištěná, roztomilá. V dalším díle byla trošku větší, už to už jí bylo 8-9. Yep. No. Pak jí bylo kolik? 11? Po 2 letech zhruba to je. Když New Frontier vyšel 2016, stejně jako Michonne. This box has so many colors. Na video od Agrela, ty vole, tak well, must have been koukáš an na konkurenci, jo? Ty parchante. It's like a person who colors a lot, draws, does pictures. You mean like Tim? Máš moc kvalitní stream, tak mi to nedává. Like já jdu teď na druhém netu, bo na tom prvním jede stream. Mám kvalitní stream, ale díky tobě, hochu. Proto chci dát Among Us, proto mě to baví teďko. Na 60 FPS, tyhle to jsem v životě neměl, jako. Ne, že mi řekneš, že příští sobotu přijedeš a že si to zbalíš. What the hell is it? Oh, what? To bych byl smutný. That's what I was looking for. It belonged to Sophie. To bych byl hodně smutný. Ten sister. He was asking for more art supplies and stuff, so... I was going to... Oh, sorry, we didn't know. No, it's fine, don't worry about it. Co to tady dořešíme, nemám čas, že mi teďko. Napíšeme si na Instagramu, jo? If AJ wants to play with it, it's fine. A chtěl jsem se zeptat, jestli máš nějaký návrh, nebo jestli se ti něco líbilo třeba, víš? You should probably give the box back.
It doesn't belong to us. Thanks, buddy. It's just that Ten wanted it since it was his sister's and all. It's okay. Jestli nějaký oranžový na webce, dořitě, já nevím, vole. Nevím. Možná jen tak vypadá prostě. Píš ty vlasy, ty vole. No, to je jedno. Si můžu trošku ještě natočit, jako by tady. Televize, aby to na mě svítilo trošku víc, ale mi to přijde k ničemu, no. Já si když tak v pondělí z práce vezmu halogen. Aby to na mě svítilo víc. Můžeš to zkusit, no. Ty vole, to je záře najednou. Jsem fialovej teď. Nejsem oranžovej, ale fialovej. Počkej, a to bych mohl, půjč mi ten ovladač, prosím. Omlouvám se za zdržení teďko. Teď vidíte, vidíte moje háro, ty vole. A na kterou stranu to mám mít učesaný, ty vole. Tak, už vypadám trošku líp. Teď se furt rozcuchanej, ale hele, my si můžeme tady dát barvičky. Barvičky. Říkám barvičky, ono to nefunguje. Hej! Tak. O, zelená, ono to není moc vidět. Já chci změnit tu fialovou, nějakou jinou. Je to vidět dost, jako. No, červenou nechci. Tyjo, skener. Ty se tváříš, tyjo. To je drsný tohle. To asi ne, tyjo, tak kdyby přijeli policajti sem. Sledovat barvu, jo. Není to moc vidět, no. Teplá bílá, studená bílá. Dáme studenou bílou. Kdo si řekl, že umře jako první? Řekl jsem, že já určitě ne. Tohle to se mě líbí. To je krutý. Horká láva. Je, pane Mikešu, nazdar. Fajr nařídil, že mi máte zkontrolovat. Tak to jo, to díky moc. Počkej, já nastavu barvičky teďko. Mně se lepší zelená, nebo... Dáme si studenou bílou, já to nebudu měnit, když tak si s tím hraj, ty zlatíčko. Čau, Fire. Ahoj. Už máme víc světla, jsem rozsvítili jsme ty, já jsem říkal, že ty budovky na tom svítí strašně moc. Raid z YouTube nejde, jasný no, to je hovado. Ale ne, díky, že jste dorazili, hele, já přepínám zpátky na hru a jdeme hrát. Dneska hrajeme Walking Dead Final Season. A je to docela jako, fakt hustý. Ale jsem rád, že dorazil pána Mikešu. To už jsem dlouho neviděl zase. Yeah, is that okay? Sure, I guess. I always liked this room. Už zase. Sophie had like paintings and shit on the walls. Běž, běž si toto, vycachtat. And Minerva. Běž si umýt vejce. Not like Lewis though. She had actual talent. Pána Mikešu už je asi jediný člověk, který neviděl, že mám webkameru tři dny nebo kolik. Real bluesy. Marlon always joked that he would scavenge a guitar and the two of them would tour the country. Co děláš? No tak si hraješ a na mě to tady bliká teď. Na to trošku šoupnu. Na mě to svítí přímo do ksichtu, víš? Jak to měníš, tak už nevidím na pravý oko teď. Ne, dobrý. Teď už to je v pohodě, to mám zakrytu. Já to nestihl zase. To jsem celý já pomalý. Ale je to masakra, která svítí prostě najednou ta místnost, ty vole. To je docela v cajku. Jsem čekal, že to bude horší. Kešek ještě bude vidět můj nos. Jo, dobrý. Tak někdy příště. What exactly happened to them? Sophie and Minerva. They went scavenging with Marlon and Brody out past the safe zone. Didn't make it back. Jsi říkal, že ty budovky, to máme dvě ze tří, kdybychom nám dali tři, tyhle, tak to mám v září, že jsem jak Albín. Honestly, I just miss having someone around to talk to.
Nebo jsem pustil takhle halogen tady takhle. Aby to nevypadalo, že tady hajluju. And I'm not exactly like a people person, you know. I know I sometimes have a habit of being a little bit too harsh. Já jsem docela v pohodě. Right? I thought you were pretty cool. Byla trošku ostřejší, ale nemůže mi to mít za zlý. You were pretty cool too, out there against those walkers. Jsem taky v pohodě, jo. Co si jenom myslíš? Hey, Clem, I'm an artist now. No, Lemplaně napíše, že hraje Euro Truck Simulator, já jsem psal, jestli nechci dát Among Us. Not bad, kiddo. Co, když je nás tady 10, takový krásný počet, nechcete někdo dát Among Us? Zahrát si s námi. Já si nalil zase svoje růžový pití. Já to třeba zvládnu. Opatrně musím. Už mě to tam padá. Okay, Alvin Jr., time for bed. Okay. Počkej, já nemůžu otvojit datičko. For me? Já si nalívám skleničku, AJ. Nice. That's a good idea, medvíci. A jsou dobrý. Pověsíme AJ-u v výkres. A pardon. AJ? Hey there. What are you doing? This is where I'm gonna sleep. What? No, it's not. It's safe under here. No one can get me. You're gonna get cold down there. The bed's a lot warmer. What about the door? What if someone comes in? What if they try to hurt us? What if they steal our stuff? I'll keep watch. I'll sleep with one eye open if I have to. You can't sleep like that. I tried. If I stay here, no one can find me, and I can keep guard and watch over you. I can protect us. Hey, what's gotten into you? Prej, takhle neusneš, zkoušel jsem to. Please, Clem. It's not so bad down here. I'll be okay, I promise. Mám ho nechat pod postelí teda, šmudlu. Pokud mu to vyhovuje, okay, tak ať tam zůstane. Keep under the bed. Here, for your head. Let me know if you get cold. Za to není achievement třeba, jo? Okay, good night, AJ. Být. Clem? Yeah? I'm glad we're not sleeping in the car anymore. Yeah, me too. To je dobře, že si AJ bude pamatovat, že jsem ho nechal spát pod postelí. Achievement 1 odemčen, end of the road. To je jako... Jak je ta hra dlouhá, prosím vás? Nebo nehrála ty epizody? Up here. Come on, Clem, this way. Bych tady nehrál, nezjistil, že hraju 7 hodin a že konec, ty vole, jako tam je žádný přechod na kapitoly vůbec. A jsem nespouštěl žádnou epizodu, ne? Jakože první, no. Hey, Clem. Thanks for the pencils. I missed having colors. Sure thing. Who are these guys? They're firefighters. Hasiči, ne? That one's a policeman. She's gonna save the day. But what are they? These were the people who protected us. Where are they? I've never seen one before. You already know what happened to them. They weren't strong enough. No, that's not true. They were super strong. No, he's mine now. Hey, give it back. No. You don't even know what they are. Okay, that's enough, you two.
It's not yours anymore. It's mine. No, it's not. Ugh, fine. Thanks. Do you know where Marlin is? I don't know. He should be around. I can go find him. That'd be nice. Thanks, Ten. Look. Hey, what'd you find? It's a picture of Marlin and Lewis. They're so little. Wow, they've known each other a long time, huh? To je zase kerý děcko tohle. Pes. Stay back. Whoa, what the hell's going on? Hey, it's okay, bro. Teď se myslí, že nás sežere, ty vole. You said dogs brought back bad memories. Sorry, I didn't realize you were so scared of him. But I swear, Rosie's not as frightening as she seems. Rosie. Sit, girl. See? She's harmless. She just needs to get to know you is all. Here. To asi chvíli potrvá, ty vole. Do you trust me? Fuh, děsivý to tvor. Rosie. Okay. Musím se pohladit, zjistit, že jsou v pohodě, a ten pes to musí zjistit taky, musí si mě očuchat, jo. It's okay. She's not gonna hurt you. No, vidíš, že kámoš. Now whistle and tell her to lie down. Lie down, Rosie. Takový mastodon to břítí, a ten kdyby jako skočil, tak ho rozseká. No, vidíš, jak poslouchá. So cool. See? So hard. Yeah, that was pretty cool. Achievement za ochočení psa nedostanu. She's really well trained. She was the headmaster. Jo, tady dole je, je tam. Je tam. Je tam. But when the world went to shit. Hodná holka. All the other adults did. Left us behind to fend for ourselves. Paráda. Wow, what a dick. Understatement of the century. Now it's just us kids left, and I'd like it if you and AJ were part of that. Both of you are plenty capable, and we need that. Here. This is the current state of our country. Oh! Díky za follow, Lucinko. We are starting to run short. Vítám tě tady. Jsem slyšel, protože ten alert mi vždycky začne mluvit do uší. What's the trap area? A hunting grounds, more or less. Lewis built some traps out there to catch game. He and a Sam are set to go check them today. Čekaj, jdem kontrolovat místa. Já si vždycky položím ruce pryč a pak se děje něco šíleného. Greenhouse. Je to úplný peklo. Don't get too excited about that one. We used to maintain it real well. Had plenty of vegetables. Díky za follow, díky Jamy. But it became overgrown. Díky, že si poděkoval. Lucince, ale ne, naprostá paráda. Tahle ta hra se mi líbí asi. Přesně, že zpracování příběhu. Tak se mi líbí z Walking Dead jako fakt nejvíc. No, je takový pohodový, klidnější. Bylo tam drama jako prase, neříkám, jako těch soubojů. Mazec. Ale je to takový sympatičtější, no, než ten New Frontier. To byla řežba prostě. Season 1 zase, tyhle, tam člověk prostě... To se nedá hrát bez toho, aniž bych jako, tady, ty vole, jako neměl černý brejle pomálu, jako. Dvojka mi přišla asi taková nejslabší, jo, Season 2, jako. Tam ty příběhy, ty lidi byli dobrý, ale byli takový chvilkový, ty vole, že prostě nakonec ne všichni umřeli. No, což mě mrzelo asi nejvíc. Na zaru jsem to dohrál, aha, já myslím, že jsi Lucinka. Tak když jsi to dohrál, já myslím, že dohrála třeba, víš, jak jsi to dohrál, no.
Tak to jo. See these red lines? Peskám ti, hochu. Everything inside is the safe zone. Dobře, jsi to dohrál. Tak žádný spoily, ale bacha na to. Já to hraju poprvý. Jsem kdysi odehrál Season 1. Tenkrát, když to vyšlo asi v roce 2014. Tuším, nevím. Nebo 12 dokonce. No a teď jsem se před týdem asi možná 10 dní zpátky rozhodl, že si zahrajeme Season 1, Season 2, Season 3, neboli New Frontier. Pak jsme si dali i Mission. Jsme dohráli včera, mimochodem, předevčírem. A teď hrajeme Final Season Walking Dead. Já jsem rád, že jsi se zapojil do chatu. Jak ti mám říkat? Mám ti říkat Luku, nebo Lucinko, nebo Luke Inc. Jo, dohrála, sorry, neumím psát, tak pardon. Sorry. Já jsem si ještě říkal jako, že to. To se omlouvám teda. Co jsi říkal, že jsi holčina. Já už jsem s tebou zase mluvil jak s klukem tady. Takže ti můžu říkat Lucinko. To je dobře. Just hope he shows up, if I'm really being honest. Violet and Brody are going up river to do some spear fishing. Hopefully, it's been long enough to get some work done. Both teams could use some Lutz, extra hands. Mezera, I, Mezera, NK. Jít rybařit s Violet a Brody a jít na lov s Louisem a Asimem. Asimovovi zákony známe. Tak co uděláme? Pro mě je to jasná volba, protože, no, i když, pardon, já ryby sice moc nemusím, ale radši bych šel chytat ryby, než lovit zvířata, protože zvířata mám rád a nechci jim ubližovat, ty vole. Ale zase, doba je zlá, musíme bojovat za účelem potravy, musíme lovit všechno, takže jdeme. Take this. Jo jo, AJ má podobný háro jako můj brácha. Myslíš háro, že jo, jako vlásky. Vlásky. Oh. Just remember to stay in the safe zone. We need you to come back home in one piece. So that means we can stay? What? Do you think I was gonna throw you out? Já už si myslel, že jsem to blbě přečet, víš, jako že AJ je super hero. Jako tvůj brácha. Je tvůj bráška má třeba nějaký tajný schopnosti. Go get him, AJ. All right. High five. Let's get going. See you around. Že ono je to nejhorší, že sem dostanete pod ruku přímo jídlo, ty vole. Musím dělat, že to nevidím. Já bych teď jedl, ty vole, jak ten pes hladovej. Hunting grounds are usually clear of walkers. Sometimes they get caught in the snares and shit. Co dobrý, mám? You see a ribbon on a tree? Hele. Traps are nearby. Měl jsem hamburgery. Ale to už jako, když jsem přijel z práce někdy v jednu. I think I can handle myself. A teď tady mám něčím namazaný strašně dobrý chleba, nějaký himalajský. Skilled in the craft of martial arts. To jist nebudu, ale to byste viděli, to bych tady byl úplně to. Thanks for the warning. Careful around those, okay? A pak tady mám nakrájený sejra. Yeah, no fun. Na kostičky nějaký blaťácký zlato. To je úplně. Výborný, ty vole. Oh, ouch. Someone's a little jealous. Pak tu mám nějaký takovýhle dobrý salámek. I totally get things done. I just prefer to think of survival as more of a day-to-day task. Ne, to už je poslední, já nebudu mazkat tady. No, pak tu mám ještě klobásy, který jsem si dneska koupil na svačinu, protože tam nic jiného nebylo. A ty jsou úplně výborný, jsou pálivý. You act like you're the only one with strategy. Ty jsou boží, ty jo. Já jsem ještě poslední stíra, už vám ty maskat nebudu, už lidi odkázej. Protože tady žvejkám. Stačí, že piju. To stačí.
Já se nevím potom. Jo, ta klobása je boží, ještě pálivá a fakt dobrá jako. Nepiš to tady. On to bude chtít sežrat. Kedlu, jo, to jsem si nevšiml. Kedlu Ben. To jsem vůbec neviděl. Je tu Kedlu Ben. Tak abych neurazil Kedlu Ben. On fakt nevěděl, že tam je. So dramatic. Co říkáš? No, já jsem si opak nevšim, keď lubnu. Já zeleninu moc nevnímám na talíři, no. Vůbec, jako. Já jsem fakt neviděl, jako. Já se tady rozpívám nad sérem, nad tím, nad celámama, nad klobásama. Je, hele, oni ho chytli. Vůbec jsem si nevšiml, že to je Kate Lubna. To není Kate Lubna, ale Kate Lubna. Kate Lubna, to je pěkný jed. Lepší jsou mandle v čokoládě. Počkej, já jsem to teďko sněd, jak to, že je to jed? Já jsem je žral jako malej furt. U babi na zahradě, jsme to vždycky vytrhli, utrhali ty kořeny, nebo teda ty lupeny a trošku se to voloupalo a hned tyhle se to jedlo. Kedluben to je nějaký jed. Pája Mikeš už se ozval, tyhle. Mandle já moc taky nemusím, ale já jsem mandle jedl dřív. Mě chutnaly hrozně mandle ty v tom karamelu nebo v tom cukru, ty, ale to byla bomba. Ale cashew jsem se přežral taky jako malej a už jsem je pak nemohl ani vidět. A jinak miluju arašidy. Jinak miluju arašidy těstíčku, paprikovým pálivým. Jo, to máš pravdu, Lucinko, hele, já ti hodím. Víš, ono se nám stávalo, já se vám všem teďko dáme pauzičku. Ono se nám stávalo, že se na ten Discord připojovali jako s prominutím... Hovada. Jo, takže já jsem to nakonec zrušil, ten odkaz jsem dal pryč. A to je jeden z mých YouTube kanálů, no, upřímně. Já tam teda teďko najdu, nebo hodíte tam někdo link, nehodíte, protože ho nemáte, já musím sdílet novej odkaz. Tak počkej, hele, já tě hned pozvu. Pozvat nové uživatele, sdílet odkaz. Máte odkaz? Nemůžete mít odkaz, ten mám tady já. Fakt? Tak to je, tak proč to tady dělám, proč jsem vás nezaukoloval? Do prčic. Tak jedem, to se omlouvám. Máš tady linky ode mě i od Jamila? To je jedno, ale tak si skopírujem ten link někam, když budeš chtít. I don't know, it felt like I wasted time. I should have been helping. Oh, come on. Někam si vlož ten link, ať se můžeš přidat, no. Nebo my ti ho pak pošlem znova, když budeš chtít, určitě, úplně v pohodě. Ale oni sám přidávali takový jako malý... Zvláštní lidi prostě, já nechci být prostej zase, jo, zbytečně. Psali tam hovadiny a tak, takže jsem ten link nakonec zrušil. A jinak kanály mám dva, protože jeden YouTube channel tak mě zablokovali. Před rokem a půl zhruba. No a před dvěma měsícema jsem ho dostal zpátky, no před měsícem. On podal odvolání a vrátili mě ho. A Rashidy o Wasabi, ty jsou taky dobrý, kamaráde, ty jsou taky dobrý. To je nejvíc, jak to wasabi pálí víc a víc a víc a čím víc to žereš, tak to víc pálí, ale ty máš chnutkání furt to víc žrát a to je úplně boží. It's a baby. Well, all meat is good meat. It's not enough. Release it. Let it get bigger. I'm hungry. So am I.
But we'll be even hungrier tomorrow if we don't let him go. Tomorrow doesn't exist, dingus. There's just today. Zlatičko, no. And today I'm hungry. We're hungry. Are you gonna do it? I can't watch. Moje střeva fungují mizerně. Teď je 20. Kde to miminko, nemůžem zabít malýho zajíčka, blázni. Really? What are we supposed to eat tonight then? No tak z toho bychom se s ním všichni nenajedli. Pálivé jídlo je to přesně tak, no. If we live that long. All right. Well, the snares have all been reset and are ready. Taky musí rád pálivý jako. Lepší rysí úplně, když to cítíš v uších, prostě tady nateklý rudý všecko úplně, miluju pálivý. Akorát, že druhý den to je horší, no. Ale ono je to dobrá detoxikace pro tělo taky. To ti vyčistí žaludek, střeva, všechno. Nebudeme jíst smrňavý králíky tvé, když bychom se z toho nenažrali, vole, oni to nechápou. Hladový. Hele, co to Among Us? No to je nejhorší, kámo, já třeba minulý týden, protože my tady máme i nakládaný chalapeňosky, víš co, a ty jsou fakt bomba, jako. A já, nebo 14 dní zpátky, tak jsem je jed, ty vole, jak bombony, prostě jak lentilky, ne. Hezky ráno jsem se zbudil, úplně mě bolelo břicho. Ty vole, hřiť mě hořela, ty vole, jak kdybych si sedl do ohně. Ale stejně druhý den jsem přišel z práce, dal jsem si jídlo a k tomu jsem je začal žrát. A každý ráno jsem říkal, ty vole, já už to jíst nebudu, to je peklo. Ale stejně jsem to druhý den večer prostě zase do sebe tlačil. Protože je to výborný, ty vole, jak tě to pálí, ty dutiny, všecko, jak tě to vyčistí. Úplně nádhera. Carolina Reaper? Dobrou chuť, kamaráde, dobrou chuť. My tady máme koření. Víš, my máme drcenou. Co si říkal, že si koupila ještě ty kajenský? Kajenský papričky máme. Máme čerstvý kajenský papričky, nakládaný chalapeño. Ochu, já už jsem toho žral mraky, ty vole. Habanero? Habanero jsem asi neochutnal, ale máme je taky jako v prášku, jako koření drcený. Ale prostě... Hele, Carolina Reaper. Máme v takovýhle pytlíčku. A tam stačí, když vezmeš špetku a dáš ji do čehokoliv, do obrovského hrnce prostě. Jo, a pálí to jak prase stejně. Víš, co mě se jednou stalo, ale... Já nevím, jestli ty habanera nebo ty Carolina Reaper jsem si, jo, Carolina Reaper jsem si jednou otevřel to koření. Víš co, ten papírový pytlík. A teď jsem si k tomu čuchnul, ne, ty vole. Můžu ti říct, že mě pálil rypák, ty vole, až do rána. To bylo peklo, já jsem tady kejchal, vole, potom. To bylo nejhorší, co jsem udělal, ty vole. Já jsem si chtěl jenom čuchnout, jak to voní, víš co. No, jak jsem to otevřel, a ono ten prášek, to prostě ty papričky jsou všude, že jo, protože jsou najemno nadrcený, že jo. Já jsem to otevřel, říká, já si čuchnu, jak voní. A jenom jsem takhle nasál a ty říkám, ty kráso, a za chvíli, vole, by to žralo ty dutiny. Jsem asi tak hodinu a půl jenom kejchal a smrkal. No tak je, jo, jaký dobrý utopenec, to je blaho. A když zapiješ mlékem, tak je to jak projímadlo, taky špička. To poraď Ráďovi, ten říkal, že má problém ze stolicí, že s tím. Hele, ale to je jako když si na třešně dáš mlíko, že jo. Já jsem to jednou udělal jakože omylem, tyvo, že jsme žrali třešně. Ale přitom, tyvo, když nemá třešňový mlíko prodávají, třešňový jogurty taky, že jo. Pardon, že jsem se natřískal třešněma. No není to samý, přesně tak. Já jsem se tak jednou natřískal třešněma. No ale třeba hodinu, dvě na to. Tak jsem byl doma a napil jsem se nějakého kefíru nebo něčeho, že jo, prostě. A třeba za 4, za 5 hodin. Říkám, ty vole, proč mě tak bolí břicho, ty vole. A už jsem běžel, no. Máš problém už si v určité situaci, asi když jsi ve stresu, jako, to má problém každý, jako. Za to pak můžou takhle zůstávat bobíky, no, ale... Chce to být v klidu, chce to pravidelně jíst, jíst zdravě, i zeleninu, no. Jako já nemám co říkat, Ráďo, tobě je 20, hele,
mě bude skoro 30, vole, a zeleninu jsem nežral jako tak 12 let minimálně. Jsem zeleninu naposled žral, když mě bylo 12, takže... Jsem na to úplně dlabal. Hamburgery, pizza, kebaby, vole, svíčkový, guláše, kuře na paprice, samý takovýhle jako vepřo knedlo zelo. Zase pizza, kebab, no ale... Ono jednoho dne na to přijdeš a tu zeleninu se nezačneš žrát, protože tělo si řekne, že to potřebuje, že jo. 100% šťáva z jablek? No a ještě když si do toho dáš vodku, kamaráde. To nevím, to mě nikdy nepřišlo, jako. Přemýšlím, co mě nakopalo. Co mě nakopalo nejvíc prdel. Hold on. I'd like to make an alternate suggestion. Come on, Lou. You're loud, dramatic, a little annoying. You're basically a walking distraction. No, Lucinka už radši nepíše. I think you mean charming and theatrical. Entertaining is another word that comes to mind. Charismatic. Já to tady nevidím. Feel free to jump in. Lucinka už je na Discordu, tak tam přivítejte. I'll go with you. Give you some cover. Jo, Ellie už píše. I'll do it. But if I die, I'm making sure. Ellie píše na Discordu, ale na stream nepřijde. Já doufám, že aspoň hraje Minecraft. Jinak Lukasy, měl si pravdu, že Lempl na to sere, na ten Discord, já jsem mu tam psal, jestli nedáme to. Jestli nedáme Among Us. Já zkusím ještě označit VP pise přímo. Vydrž. Vydrž, Klementínko. Je škoda, že ten Lempl na to sere, no. Ne, nemá čas, hraje Eurotruck Simulator, parchant, no, ale to je jedno. Co říkáš? Je, tak jo. To je docela drsný. Počkej, laguje se ti to, Lukasi, ale to je proto, že se ti stahuje ta Forza, vole. Stahuje, ale to musí být nějak propojen, ty máš dva nety, nebo jak je to? Máš jedno připojení k internetu a to ti žere ta Forza, ať máš dva počítače, že jo? On hraje skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Slyšeli jste to? Ty krávo, cože? Fuj! Pryč s tebou. A dva poskytovatele, OK, tak to chápu. Tak to ten poskytovatel by se měl teda víc snažit, tenhle ten druhej, no.
A rychlost nebo připojení teda se furt nedá přepnout, kvalita streamu. Třeba, že bys to udělal na 480p, nebo se pust na tom telefonu. Proto se ptám, jestli to jde. Tak ono to vždycky začátku nejde třeba, pak už to jde, že? Just give him a second. We may not have a second. Jaké slova na Discordu? Okay, AJ and I will sneak in, grab the food and get out. Sounds good. Let's make it quick. Co teda Mon, budeme ho hrát nebo na to serem dneska? Čas mi zase nebude. Já to věděl, že budu něče hrát. Já bych ho až zahrál, já taky no. Mně se dnes Among moc nechce no. A co Majil? Ani mě už se nechce, no. Yes, these will be perfect. Clint, look. Try it out. See if it works. Tak zítra ráno. Ani Among nemám, no. Na Google. Gonna need your help on this one, kiddo. You still got your gun? No, v obchodu Google Play. Just in tak case. Je. Just in case. Zdarma, na telefony. Jsme mohli dát Minecraft. Zombíku je to ale tři řitě, no. Přesně tak, na Android je Among Free. Good job, AJ. Na oko zpravdu. Už tam nehází nikdo granáty. Keep it coming. Se rozseděl, nechce si ti probídat zlatíčko, no, tak... To je škoda. Já čekám, že AJ už nepřijde. To víš, to je složitý, no, pak musíš mít Discord. Puštěný i na telefonu na pozadí. Stand. Slowly. Don't yell. Don't try anything. I won't hurt you. To je docela drsný týpek. I don't have to. What do you want? I just want food. Same reason you're here. Tak se rozdělíme. You and your friends made a lot of noise out there. It wasn't hard to follow. You live close by? You knew about this place already and organized some effort to get inside. So you probably also knew the stash was there. I've seen those cigarettes before. You messed up our traps, didn't you? Guilty as charged. But it was an honest mistake. I can be a real butterfinger sometimes. Tak je parkant. You look a little young to be out on your own. You got a group? Count you plus the two outside, I'm thinking maybe more? You ask too many questions. I don't like it. Fine. We can play it like that. If you want. Now, I'm gonna fill this pack real slow. We worked hard to get this stuff. Well, hey there, Squirt. Playing hide and seek, are we? Now that's impolite. Don't steal from us. I'm not stealing. This isn't yours. I can kill you, you know. Come on, kid.
I'm faster than you. Malej, cože? Listen up, Squirt. You're gonna quit pointing that gun at me and let me go my merry. You understand? I'm just gonna take a little bit, then I'm leaving. Like it never happened. AJ, get down! You piece of shit! What the fuck? Just take a bag and fill it up. Dobře jsme se ho zbavili, já už jsem se bál, že jakmile pojím, že třeba sejme AJ nebo něco. Fuj. Jsou za náma dvě hodinky Walking Dance, no? Taky dáme se. Pojď má to noho, beru. Jenom spinkat, mějte se. Hele, taky se mě hezky, díky, že jsi dorazila, díky za follow, Lucinko, měj se krásně, hele, čau čau, dobrou noc, dopředu. Ještě díky za to, že jsi dorazila na Discord, takže, papa, budu rád, ještě zase uvidíme. Úplně nejradši jsem za to, že jsi napsala do chatu. Každýho hovořícího máme rádi. Dobrou noc. Took y'all a while. How poor are they that have not patience? Že bychom dali Among Us zítra dopoledne třeba. 10:11, až se vyspinkáme všichni. Check it out! Food! That's like a lot of food. Observant as ever, Mitch. I can't believe this. Look at it. You're our savior, Clem. Like, seriously, it's a lot. Louis and Violet helped too. Neither of them ever brought back this much before. Neither have you. Where did you find all this? The old train station. Clem knew where it was. Train station? That's outside the safe zone. Čas je jednoduchý, hele. Čas od 10 dopoledne do 1 prostě. Je nejdelší čas připojení, pak si hrát svý hry. Když nás bude málo, tak ho hrát nebudeme. No. A zítra neděle, zítra byste si mohli udělat čas všichni, nebo stávat třeba okolo oběda, tak si myslím, že v těch 11 bychom mohli být ready všichni, proto to tady říkám rovnou nahlas, že jo. Abyste všichni byli připraveni, abyste si nastavili budíka na 9 a vstali a v 10, aby jsme to měli nažhavený, aby jsme mohli mačkat. Ty čudlíky a běhat za impostory a killovat naše kamarády. What the hell were you thinking? No, to super. This is fucked. How could you be so stupid? If I hadn't done what I did, he would have shot us. I made the right call. Bullshit. What if there are others? You don't know what people are capable of out there. Think again. I just can't. I won't. Just hele, zničil nám pasti. Fuck! What the hell's going on here? She took them outside the safe zone. They saw someone. You know what that means! Enough! Just means there's a hungry guy out there looking for food. It's happened before. You are overreacting. You can't be serious! Come on, let's go somewhere and talk about this. Aby ho nesložila snad tak. If anything happens, I'm holding you responsible. Clem. I know I asked you for help. You did. You did. But shit. God. Nothing's easy. No one died. You don't have to worry. I always do, though. Can't help it. Well, jako co jsem měl dělat, ty když tam je týpek mící zbraní míří na AJ, ty vole. I'll go talk to Brody. Thanks for the haul, Clem. You guys should go enjoy it. You've earned it. Don't sweat it, Clem.
Ever since we lost Sophie and Minnie, Brody's been freaked out by anything that happens past the safe zone. She'll be all right eventually. Still, we should make sure this is a one-time thing. We can take Rosie out in the morning, see if she catches a scent. You know, just in case. I'm gonna go. Já už tady v té hře nevyjednávám s nikým, kdo má zbraň, prostě jako. Navíc ani s nikým, kdo přijde a je milej, jako to se nedá. See you later. Tak já říkám, nejsou tady žádný kapitoly, takže my hrajeme furt a furt pokračujeme dál a dál. Na finále z toho bude jeden dlouhý díl akorát, jeden dlouhý stream. Ještě nějaký čas máme čtvrt na 10, já si mezi tím odskočím, takže mi dejte pauzičku a hned jsem zpátky. Já nevím, jak je to ABC, jako jak ABCD. You turn into a monster. Maybe. All I know is that if Minnie were here, she'd tell them to quit the theatrics. I try not to focus. Tomu jsem zažil majzbek prase, ty vole, nad pravým okem. I like picturing where he was now. Instead. Okay. Sylvie was awesome. Moskomor. She'd build a place big enough for all of us to live, and paint it too, and Minnie'd be playing whatever new song she wrote. Strejček do not farmu měl. Já jo. Ne? To nebyla ta písnička? Tak ne. All of us together. Do prdele, já jsem nestih. I wish I had more colors. Jsem takový amatér. Those guys. The walkers who killed them. You want them there too? They weren't always walkers. Ochu, ty jsi nějaký morbidní, ty vole. Everyone gets to be a person again. Sometimes I draw the walkers the way they probably looked. Sometimes I draw Minnie and Sophie the way they probably left them. Ty máte mýho Pepegu. I draw this too. Can I be there? Sure. You want to be there too? I promise I'll draw you well. You just gotta hold still. Jo, sure, why not? Kresli mě. Oh, I almost forgot. Here you go. Někam v plánu hrát ještě GTAčko, San Andreas, jako ne dneska, když ty jo, dneska bych se klidně dal, jako do dvou, ale času je dost i zítra. It's getting late. Yeah, you guys should get some sleep. Aren't you coming? Not yet. I want to finish this first. Good night. See you tomorrow. Minecraft parkour. Cože? A nějaká Atariho verze, nebo co? Hele, nevím, nehrál asi, Minecraft jsem hrál jako párkrát, máme vlastní server. Já tam teda moc nechodím, jsem rád, že ty lidi nějaký, pokud ještě to hrajou teda, vole, abych za to nevěl zel prachy, jestli to hrát nebude, tak mi to řekněte. Doufám, že to hrajou lidičky. A Minecraft parkour jsem nehrál, vůbec nevím. To samý jako Slendercraft. Jsem viděl u Peťana docela hustý jako. You got in bed by yourself. I like it here. We gotta go hunting. And Louis let us hit the walker like a pinata. Yeah, and that was scary, but it was fun. Jo, teď jsem zpátky, dobrý. Já jsem nevěděl, jestli jsem vypínal mikrofon nebo ne. Já tam nemůžu, nemám Minecraft na konzoli, ale to je jedno z OG. Tady hrajeme s písíčkářema. To nevadí, já to musím protřídit, no. Budu muset někoho vykopnout, protože lidi nejsou aktivní. A když nejsou aktivní, tak se nám aspoň uvolní místa pro nový lidi, no. But the ranch was nice too.
before the blood. Je to omezeno 10 členy. Do you like it? I like it. Now that I'm used to it. There's games and the walls make it feel safe. Ale jak říkám, hele, vůbec se nevadí, tam stačí jenom... To hráte Pocket Edition? Ne, normálně Minecraft, klasiku. Tam stačí, když... Budeš mít nebo Javu, nebo jak se tomu říká, klasickou edici prostě. Bedrock, no. Bedrock, jo, hele. Tam stačí, když se přihlásíš normálně na počítači jenom na Minecraft, teda Minecraft, na Microsoft account. Jo, díky Jamie, díky. Když se přihlásíš na svůj Microsoft účet prostě v Minecraftu, v tom Bedrocku, no a my ti pošleme pozvánku na server, nebo si mě přidáš do přátel jakoby na Xboxu, jestli máš Windows 10, že jo, a já tě můžu pozvat rovnou prostě. Nemám original Minecraft, ajajaj, to je škoda. To je škoda. Tak třeba časem, třeba si ho koupíš. Já jsem zase tady v té místnosti, to je naše jako roomka, jo, nebo co? Tak jo, no, je to naše roomka. CD roomka. Já musím pokecat, zkontrolovat AJ. AJ, AK. Liar. Ah! Dneska mě nikdo nemačkal cecíky. Zůstat vzhůru nebo jít spát? Abych mohl jít spát jako za Klementínku, aby se taky měla vyspat. AJ si v cajku, jo, jdem spát. Ne? Night, jako na dortu. Try, bojím se zeptat, Johnny, bojím se zeptat. Right. One time. Bang. Good work. And thanks. Mal jsem si ho koupit, když stalo kolik 10 eček, nebo to stojí 25 eček furt, cože? Wow. Víš, jaký je oblíbený nápoj vozíčkářů? Já nevím, asi nějaký energy drink, vole, nevím. To je debil. To mě nenapadlo třeba, no. Já k tomu nemůžu nic říct, vole. Já mám čistý účet. Jako svoje spodní prádlo, takže nemůžeme si nechat zabanovat Twitch, nemůžeme dělat píčoviny. Ale ten vtip určitě někde použiju, Jamy. Fakt jsem to nečekal, ty vole. Točená kola. Ty nepůjdeš do nebe, hohu. Ty půjdeš do pekla. I'll be right back. Stay safe. Jsem vtip slyšel u Agrela, než dostal ban, ne? You okay? They sound mad. Don't worry. I'll find out what's going on. Jsi obadl, ty vole. Ano. Tam ho nechtějí čerti by zdrhli. Já jsem čekal, že si zahráme ten Among, ale bohužel dneska to asi nedáme, no. Už je to v plánu na zítra dopoledne, no. AJ je zkontrolovaný, půjč mi, já nepotřebuji baterku, mám svíčku. Tyhle mám jít ven, jo, se mi moc nechce. Fouká jenom vítr, to je meluzína, to je dobrý. Jdi tam, mámo. Doufám, že ty šulení nezdrali, že mě tady nenechali třeba jako. No
Následuje zvuk a ten jde odkud jako. Bez tak tam někdo jenom souloží. Jdu dobře nebo mám jít na druhou stranu? Just a little farther. My už mají zkuzi a řeší, vole, jestli nás mají nechat u sebe nebo ne, ne, bastardi. This lock's from both sides. Can't pick it. I have to find another way to the basement. Proč by tak řvali, jako co to je za kravál? Není to jenom nějaký zlej sen tohleto. Začíná se přitvrzovat, tyjo. Proč ven venku nic nebude? No to je mi jasný, že tam polezu v oknem, ale... Já bych měl spíš odposlouchávat, jako byli slyšet po celém baráku, proč tak dřvou. 26 giga stáhnout, takže už 1/3 ti chybí. Když si před hodinou říkal 6 hodin, nebo před 2 hodinama si říkal 6 hodin, pak si říkal 3 hodiny, už půlka. Počkej, počkej, já jdu blbě, ale já mám někam k oknu, nej. Ty bláho. No, cecek zase ztracen ve vesmíru, ty vole, protože nevím teď kam jít vůbec. Tady odsaď jsem vylez, nevylez. Tady to nejde, tady taky nejde, pojď zpátky. Čiže můžu běhat. Tady to taky nejde, tady to taky nejde, ty vole, špatný, špatný. Doufám, že Klementínka má fyzičku, čau výpisy. Doufám, že si s náma zítra zahraješ Among Us. Abych ti zamával, a mám plný ruce myši a klávesnice. Počkej, hele. Ahoj! Jako ten tvůj bobr, nebo jak se jmenuje, Dikobraz. Já si psal zvany, jsi nevěděl přesný čas, ale to si typoval, jako jo. Jak se máš, Vepepisy? Jsem rád, že jsi dorazil. Tudy ne, no. Musím celý oběhnout do někdy. Ani hovno, tady vede cesta ven. Co? No tudy ne, tak tudy ne, no. Já si můžu běhat tam chci. A mě to nemá se kecat, holka. Tudy ne. Cihlička. Dnes jen jako ráno chtěli jsme, ale bylo málo lidí a všechny už to přestalo jako... Nebo všichni lidi, co chtěli hrát, tak už nechtějí, kromě mě a Zojodiho, takže... Jsme zatím jako tak nějak dva, bych řekl, no. Je rozbít nějaký to okno, ne? Tady ne. Tady ne, do řiti. Tady jsou mříže, tady jsou mříže. Tady jsou dveře, to taky ne. Tady jsou mříže, tady okno taky ne. Takže to je tamto okno u toho poklopu, jo. OK, ty vole. Trošku utahaně. Co pak, byl jsi v práci? Nebo už jenom protože je moc hodin, tak... Se zjistíš unavený. Já jsem psal i Lemplovi, jestli nechci dát Among Us. A on neodepsal. Tam hádají ty lidi. Je to bezpečný vůbec. Taky pak čekám, jestli bude Among Us. No, tak Lukas taky čeká, ale jak jsme tři zatím. Ale VPPis je utahanej zase, no, takže... To moc nebude, no.
To je jako trošku smůlička. Asi zkusím sednout teďko trošku blíž a trošku rovně. Trošku se přisunout k vám. You know he's not alone. Those bastards are back, and it's only a matter of time before they find us. You know that shit! Nothing to you! There you go again, getting so mad! What do you want me to do? You're making me mad! Na sebe řvou ve sklepě, jste normální. About what you did! Who's there? Show yourself! Clem! What are you doing down here? In the dark. Brody and I were just talking. Go get some sleep. You deserve some shut-eye. You had a busy day. Štípali se špalky. Já jsem dneska pokládal dlažbu, no. Proč jsem to nestihl odkliknout zase, jak jsem klikal? We should just tell her. No, this is a private conversation. The man you met at the station. We got history. Brody, don't listen to her, Clint. She's acting crazy. She gets this way sometimes. She's just got Aston Martin on tyčí skoupil. You're the one acting crazy. Excuse me? I heard you shouting all the way from my room. Why is he trying to keep you quiet? What history? Marlon let him take the twins. Him and his people. Brody! Ten sisters. I thought they were killed by walkers. That's the story we told everyone. Shut up! Because Marlon was so ashamed of what... Shut up! Děláš si... Hej, kámo, tak to zpřehnal trošku. What'd you say? Shit. I'm sorry. Klidně, já mám kazové pepy, hele, no. Jsme čtyři, what have you done? So sorry. You're gonna be okay. Promise. God damn it! Hell! Don't you say it? I told you not to say it! How? What can I do? Just stay with her. There's a first aid kit down here somewhere, right? First aid kit? Brody, it's me, Clem. Just stay still. Who? I can't see. Clementine, remember? Já myslím, že tady ty lidi budou v pohodě, ty vole. You and AJ both. What danger? Marlon will kill me if I tell. He's scared. And when he's scared, he gets angry. I'll deal with Marlon. Já sejmu. I promise you that. Mě to nezajímá. Yeah, you will. You're strong. And he's not. If those raiders come back, FS, jo. To už hráli s Lemplem, ne dneska, nebo ne, Lemple hrál Eurotrack vlastně. To make him go away. Like he did. Like he did with ten sisters. Brody. No tak přece jí nezabil ty vole, jako baterkou ty vole. No. No a takovou ránu baterku, jako to musela být kovová ta baterka. She's gonna turn. Marlon! Ten zmrzal, že poklop, ty vole, jasně. I'm sorry. I can't let you talk to the others. Jste za kreténa! Something really thin. I could force it in there and lift up the latch. No, budu muset asi rychle, než se promění ta typka, no. To je masakr tohle sto. To jsem nečekal. A nechci jít rychlejš. Clementinko, běž, tam je bater... Ona už tu není. Oh shit. Thank you.
No ber to, běž, vole, chvátáme, ne? Trochu, holka. Ležíš špatným směrem, ne? Nebo... Nejdu, vole, kudy jsem přišel do prdele? To bude souboj, ty vole, na kvéčka zase. Rošlapej hlavu. To je trošku jiný drama než předchozí dílek, ty vole. Ty vole, Clementigo, co blbneš, vole, dělej, seber to. Proč? To se kvačko. No, mám, že teď tam budu já, vole, se skrovenou baterkou, vole. To je hajzl zatracený. Fuh. Ty vole, to je šílený. No, teď tady budou nejlépe všichni nastoupení. Where is she? She's in the basement. She murdered Brody. What? Is that blood on your face? Why Brody? Did you see it happen? Is she a walker now? Clem! Já jsem měl teďka něco vybrat do prčic. You killed Brody. You hit her so hard, her head split open. That's a lie! I saw you kill her! What the hell is going on? Look at her hands! She's covered in Brody's blood! Jesus Christ, Clem. What did you do? We saved their lives! When anyone else would have kept walking, we fed them, we kept them warm, and this is how they thank us! Zasraná, ty vole, vykastrovat tě, vole. Murder! Well, fuck them! Fuck, Marlin! Jesus Christ! Screw you, Marlin! Aha, jsem se asi rozhodl špatně. Já myslím, že jako tak, když je tam ta možnost, tak jsem si to zvládnu, ne? Konečně, mám tenhle ten rozhovor zpátky. Já chci totiž dát, jako řekni, celý ten příběh popravdě. Nezabil jsem dalšího přeživšího, Luka, si neser. To vůbec. Is that blood on your face? Why Brody? Did you see it happen? Hey, Marlin! You might want to get your story straight. Clem! You killed Brody. You hit her so hard, her head split open. That's a lie! I saw you kill her! What the hell is going on? Look at her hands!
She's covered in Brody's blood! Jesus Christ, Clem. What did you do? Oh, to by se lebo si sebere. We saved their lives when anyone else would have kept walking. We fed them. We kept them warm. And this is how they thank us. Guns being pulled and murder. Well, fuck them. Fuck. Marlin. Jesus Christ. Já si mám říct, ale to nemá škole, to mě střelí stejně, ty vole. Já bych mu řekl nejhorší, že to nemá koule. You shoot me? What do you offer up to your raider friends when they come knocking? What the hell is she talking about? Don't do it, because he needs us alive. Shut up! Brody told me Marlin was gonna give me and AJ up to raiders in exchange for safety. The same way he gave up Sophie and Minnie. Raiders? Oh my god! Shut the fuck up, Clementine! Let her talk! Brody told me the truth, and that's when Marlin killed her! Come the fuck on! They only met up with these raiders because Clem insisted they go out there! Quite the coincidence, isn't it? Shame, I don't believe in those. Think about how scared we all were when the adults left. I pulled us out of that fear. I gave us all courage again. Who are you all gonna believe, huh? Johnny come lately and her little fucking lunatic? Or me, your friend? Já nejsem žádný lunetik, kámo. She did help us get food. What good is food if a group of outsiders is just gonna come along? Tyhle Luis nebo Violet, no. Luis je poseral. Long and take it. I'm just saying. You have to believe me. You don't. You met her like 2 days ago. I don't know you, Clem. Not really. I'm sorry. Right. This isn't like you. I know you're not weak! Don't let her get in your head! Hey, what would Minnie want you to do? She was my friend too. So was Brody. Clem, I... Zase vybral špatně. Shit. We'll all feel safer once I pull this trigger. If you were there that day those raiders came, he would have abandoned you two. Haha. Haha, to čumíš ty, kastráte. Máme to. Why am I not surprised? Put down the gun now. We're gonna do this. Ale já jsem viděl, že ji přesvědčím, ale jsem svěřil s tou Segrou, víš co. Teď jsou proti mě, nebo proti němu všichni. Všechny nás zabít nemůžeš. Pepe si já to neposeru, držu bu. Těžky se rozhodoval, vy mě neporadíte ani hovno, ty vole. Já už jsem to poseral dvakrát, to stačí. Myslím teď to dvakrát, předtím taky víckrát. Easy, because he's a coward. I wanted to get them. States some kind of rescue. Honest, Ted, I zase lži. I was too afraid. You killed Brody because she knew. I didn't mean to. Mám vyhráno, přiznal se smrt. I didn't want this. I wanted to save all of you. Sophie. Já to zkusím. Minerva.
Ty vole, kvečko, do piči. Zase ruce pod stolem, ty vole. Ajaj. To jsem nechtěl. Se neviděli. Ty vole, ono už se to sejvlo tady, vole. Ne, do piči. To je prdeli, ty vole, to je smrt, já jsem nečekal zase. To si děláte srandu, tak počkej, kliknu a jdeme. Dělej, potřebuji pravou ruku. Jedem, už dopředu. Co je? Vždyť jsem vyhrál. Počkej, ale to je safe, vole, to je v prdeli. Jak to mám dát teď, když to mám tady sejvlí? Ty vole, to je vřičí, jak se vrátím zpátky. Hej, co je? Ještě Ečko. Já. Ty vole. Já blbě. Střelo do kulí. Ty vole, tam mi dala. You're getting thrown into the basement until we can figure out what to do with you. Fine. Win. Ty, já už myslím, že to nedám, že tady budu do konce. AJ. Co si děláš, prdel? Playing? Sorry, jako. Mířil jsem na hlavu, já to čekal, že to řekne, ty vole. Míř na hlavu, ale na zombíky, kámo. To byl konec první epizody teprve. To si děláš srandu. Jak je to dlouhý tenhle